Rád se vyjadřuju oblečením. To je vidět. Freddy je nekonvenční, neortodoxní a neobvykle nepořádný. Kdyby tady ležela useknutá hlava, nepřekvapilo by mě to. Tohle si dám. Šuně jedno. Jste nechutný. Dokáže Kim a Iggy dostat Freddyho fujtajbla z jeho nechutné nory? V tomhle životě těžko. Prima uvádí. Máte doma uklizeno? Přední profesionálky přes pořádek z Velké Británie, Kim Woodburnová a Eddie McKenzieová, přijeli do Spojených států uvést do pořádku ty nejhorší americké kvartíry. Tento týden jsou v eklektických, exotických Benátkách v Kalifornii. Nádherná pláž. Už chápeš, proč se tomu tady říká kraj bohémů? Kim a Eddie byli povoláni, aby uklidili po 37-letém špindírovi Freddym Schulzovi. Tenhle chlápek se oblíká fakt hodně zvláštně. Chce kandidovat na prezidenta. Cože? Pryč s válkou! Pryč s válkou! Zajímavá postava. Dalo by se to říct i jinak. Jsem divoch a užívám si života. A uklízení fakt příšerně nesnáším. Úžasný moře, to je krása. Měli bychom se slunit na pláži. Už jsme tady, Eddie. Tady je ale lidí. Tady je to Kim. Tohle je ono. Nastal čas, aby naše pořádkem posedlé přítelkyně strčili nos do Freddyho doupěte. Pane bože. Foj, tajbl. Co to tu smrdí? Měli bychom jít domů, pojď, zbalíme to, ano? To nejde. Já bordel nenávidím. Nemůžu nic najít. Je to hrozný, tak obvykle prostě uteču ven. Máš chuť na drink? Teď zrovna nemám chuť vůbec na nic. O, Eggy, něco mi vlezlo do nosu. To je teda moc i na ženskou mýho kalibru. On se považuje trochu za malíře. Za muzikanta. Za vědce. Prase je to. Má vozík ze sámošky. Dělá všecko a neumí nic. Ani si nemeje ruce. Podívej se, jak vypadá ta klávesnice. To je síla. Takovejhle chlívek je tu už tak 3-4 roky. Proto jsem vážně nadšenej vyhlídkou, že budu mít čistý a uspořádaný domov. A že většina toho, co tu je, se prostě spálí. To není koberec, to je popelník plný vajglů a myších hovínek. To je ale lahůčka. Dej s tím pokoj, je to hnus. Freddy je zjevně neobyčejný muž. A stejně neobyčejná je jeho oslizlá kuchyň. Ten dřes je cítit už odsud. To je nejhorší dřes, co jsem viděla. Jak z nějakého hororu. Dáš si sklenku? Ani za nic, pusinko. Tohle nevypadá tak zle. Beru to zpátky. Tenhle plesnivý hadr na nádobí bude poslán do laboratoře, abychom zjistili, co je v něm. Pro pána krále, vidíš to? V lednici se nahromadilo tak 4-5 let starý plesnivý jídlo. Kdyby tady ležela useknutá hlava, nepřekvapilo by mě to. Čeká nás spousta práce. Horší to být už nemůže. Ale může. Tahle bohemská koupelna je opravdu bohatýrský kousek. To snad není pravda. Koukni, jak je to zažloutlý a začernalý. Je to tu nebezpečný. A to umyvadlo. Viděla jsi něco hnusnějšího? To je děs. Kdyby si Kim a Eddie potřebovali odpočinout, mohou si dáchnout ve Freddyho posteli. Pro boha. Tohle je ložnice gentlemana? Všechno je to tu tak hnusný a příšerný. Na posteli jsou často hromady knih, novin a oblečení. Je to opravdu katastrofa. Kde vůbec spí?
Našla jsem, co to tu smrdí, přivoň si. Pane bože, co jsem komu udělala? Jsou to propocený záda, propocený tohle, propocený tamhle to. Podívej na ty broučky, co mu lezou po matraci, to jsou muchničky. Lezou po celý posteli. Potravy tu mají dost. Já bych od tohohle chlapíka nic k jídlu nepřijala. Jak tohle dáme do pořádku? Je to tu sice malý, ale hotový peklo. Já moc v úspěch nedoufám, co myslíš ty? Je na čase tohle avantgardního týpka umravnit. Hledáme někoho výstředního. Tady to možná bude těžký, je tu tolik divných lidí. Počkat, koukej. Freddy, jste to vy? Freddy, jste to vy, Freddy? Zdravíčko, dámy. Pojďte sem, honem. Viděla jste jeho model? Freddy bude muset hájit svůj prašivý případ před nejvyšším a nejčistším soudem. Takže vy jste pachatel tady toho všeho? Tohle všechno jsem dokázal. Vypadáte, že z toho máte radost. Vám se tahle smradlavá díra líbí? Obvykle to tu tak nesmrdí. Čichal jste k té posteli? Nebo ke kuchyňskému dřezu? Když chce někdo napít, tak to umeju. Lháři! Jak takhle můžete žít? Je tu nepořádek. Je to hnus. Můžu se vás zeptat, co máte za model? Rád budím pozornost a rád se vyjadřuju oblečením. To je teda vidět. Jste připravený to tady všechno vyházet? Už se nemůžu dočkat. Freddy se musí prohrabat tím bincem a rozhodnout, co se má zachránit, co zahodit a co zakousnout. Tohle si dám. Šuně jedno. Vy jste teda pěkně nechutnej. To je z Indie. Je špinavý, vyhoďte, to smrdí. No jo. A teď mohou jít Eggy a Kim na promenádu, aby si připravili své cídící svaly. Tak odkud se na to vrhneme? Ty bys měla uklidit ty myší bobky a postarat se o myši. A já udělám tu plesnivou koupelnu. Jak jste daleko s tím portrétem? Už je to hotové, podíváme se. To je ale podoba. Kam se hrabe Picasso? Je na čase spustit tenhle mídlový mejdan, ale Eggy má podezření, že ona a Kim nejsou jedinými hosty Freddyho hnusného hnízda. Předtím jsem našla po celém bytě čerstvé myší bobky. Tak tady nastražím past, která myši nezabije. Dám ji semhle a radši odtud vypadnu. Tak rychle. Přimět našeho rozverného hrdinu, aby chvíli poseděl, bude hračka. Jen co Kim vycídí jeho gauč. Tenhle model vám sekne. Díky, Kim. Je neotřelý. Mně se zaslíbí to boa, co máte na zápěstí. Vy a já jsme dobrý tým. Padám na kole na broučku. Tahle kožená pohovka je nádherná, ale bohužel zašla. Už toho asi hodně zažila. A teď, protože je tak hrozně špinavá, namočím tady tu utěrku a pořádně ji vyždímám, aby to nebylo moc nacucané. Vezmu si jakékoliv mídlo na praní, co mi přijde pod ruku. Prostě kus mídla. Kdyby to nebylo tak špinavé, vzala bych mídlo na sedla. Ale to na to nemůžu. Aha. Teď vám něco ukážu. Budete koukat. Nechal jste to zajít moc daleko. No jo. Ale je to skvělý kus nábytku, to vám teda řeknu bez váhání. Chci vám ukázat tohle. Už to s tím nemůžu mít, protože... Je to špinavý. Ne, to není jenom špína, je to taky prach a pot a písek, co jste přinesl z pláže. Jo. Teď ji musím pořádně vysušit. Hezky se do toho opřu a budu ji takhle třít ručníkem. Bude mít zase jasnou barvu a krásně uschne. Myslím, že bude vypadat zase skvěle, i když jste ji zanedbával. Je to moc dobrá kůže. Kde jste ji vůbec koupil? Našel jsem ji na ulici. Tak se podívejte na ten rozdíl.
Teď můžu použít mýdlo na sedla, protože to zároveň čistí i leští. Vůbec si tím nepoškodím, ani moc nenamočím. Tady v tom pokoji to uschne rychle. Vy jste se o ně vůbec nestaral a je to takový krásný kus nábytku. Děkuju. Zbytek už můžete udělat sám. Na kolena, mladíku. Tak se mi to líbí. Tady máte rukavice. Ty budu nosit do města. Jo, to je nápad. Lidi si budou myslet, že jsem Paco. Jak by si to o vás mohli myslet? Jenom, že jste trochu zvláštní. Ale jsou šmrncovní. Mně připadáte docela normální. Teď mě sledujte, Freddy. Věnujte té pohovce péči, jakou nezažila. Bude hýkat nadšením a vděkem. Musíte se do toho opřít celým tělem. Podívejte. To zvíře už vylejzá na povrch. To zvíře slyší. Slyšíte to taky? Mně se to líbilo moc. Mně taky. Děkuju, drahoušku. Měsíc si neumyjí obličej. Ve Freddyho zamořené kuchyni už to tak romantické není. Ten hadřík na nádobí byl tak odporný, že jsem ho poslala do laboratoře. A výsledky? Je kontaminovaný kampylobakterem. Z toho byste mohl být vážně nemocný. Způsobuje průjmy, křeče v žaludku a horečku. Takže s bohem hadříky na nádobí a místo toho máme jednorázové houbičky. Po každém použití je prostě vyhodíte. Hezky do všech škvírek a ohybů děláte to pěkně. Mytí nádobí mi nevadí. Ale prosím vás, některé z těch kousků tu ležely snad měsíce. Já jsem stávkoval. Teď to vyždímáme a příště si vezmeme čistou. Náš šmudla pokračuje ve své pouti za čistotou. Ale co se stane, až se Freddy a Eddie setkají tváří v tvář se čtyřnohou znečišťovatelkou? Freddy je svobodomyslný muž, proto mu Kim a Eddie ukazují, že člověk může trochu vybočovat a přitom dodržovat hygienu. Tyhle rukavice jsou fakt super. A vám sluší. Nejenom špína se opevnila ve Freddyho fujtajblové rezidenci. Proto si Eggie přivedla pomocníka. Musím vám říct, že jsem tu našla čerstvé myší bobky. Já se těch malých myšek děsím, proto jsem si přivedla Roba, odborníka přes hlodavce. Važte si ho. Rob se podívá do té pasti, jestli se něco chytlo. Uděláte to pro mě? Já se radši postavím za Freddyho. Podíváme se, jestli tu něco je. Něco tam piští. Asi se jí tam nelíbí. Mně se to taky nelíbí. Tahle pastička myši nezabíjí. Co s ním pro boha uděláte? To jste vážně našel tady? Samozřejmě, to je jenom obyčejná myš domácí. Je rozšířená po celých Spojených státech, hlavně ve městě. Nejdřív musíme určit rozsah problému a najít, kde přesně žijí. Hledají se místa, kde by se mohli schovat a postavit si hnízdo. Už jsem trochu nabrala dech a omlouvám se. Můžete nám říct, čím jsou myši nebezpečné? Velký problém je salmonela. Ta vyvolává zvracení a někdy vyžaduje i hospitalizaci. Takže se musí uklízet a udržovat čistota. To je důležité. Slyšíte to, Freddy? Tenhle problém vás může přivést do nemocnice. Aby byla Freddyho domácnost čistá, je třeba spousty energie, kterou se zničí bakterie. Vidíte, jak je ta vana zažloutlá? To je od vody. Když jste ji takhle nechal kapat 7-8 let, budeme na odstranění muset použít pemzu. Já zůstanu vzadu. Vy si klekněte a uvidíme, jak vám to půjde. Pemza je vyvřelá hornina. Láva, co by tekla po výbuchu sopky. Věděl jste to? Ne. Dámy ji používají na paty, na hrubé prsty, páni taky. Musí to být přírodní pemza, ne syntetická. Řekněte popravdě. Škrábe to. Sundejte si jednu rukavici a sáhněte si na ní prstem. Je hladká. Vanu jsme neodřeli.
Nevěřil bych, že to půjde dát dokupy. Krásně jsme si to ve vaně spolu užili. Příště si ještě zapálíme svíčky. Kim a Eggy ještě povolali antiseptickou četu. Už jenom pár pater. My zalezeme do výtahu. Dobrý nápad. Bude to fuška. Jak dlouho jim to může trvat? Pojďme. Teď Kim ukazuje Freddymu, jak vzkřísit postel z mrtvých. Freddy, podívejte se na tu matraci. Dám vám čistící sprej. Má antibakteriální účinky, takže když to tím postříkáte, zabije to mikroby. Pak to můžeme vysát. Mám práci s Bohem. Děkuju, Kim. Teď se náš nekonvenční manekín dozví, že klíčem k tvořivosti je teplá voda a saponát. Freddy, pro Krista pána, co to zas máte na sobě? Chtěl jsem se vám líbit. Otočte se, jo. Sluší vám to. Děkuji moc. Ale je vám jasné, že teď se bude uklízet. Teď namočíme tuhle utěrku. A pořádně ji vyždímáme. A otřete jednu řadu po druhé. A teď se podíváme na ten hadřík. Ha? Víte, na co to bude? Na čištění? Výborně. Jde se na věc. Koukneme se na to. Přestaňte. Fuj. Odvedl jste velký kus práce. Děkuju. Jeden tip od Freddyho. Mytí okenní římsy je větší zábava, když máte bláznivý model. Fuj, Tybl. Ještě, že to uznáte, protože to je vaše špína. Já vím. Tak se do toho pustíme. Dáváte pozor? Jo. Tak se podívejte, jak to dělám. Dala jsem tam čtvrt víčka saponátu. Ten to umyje a vydezinfikuje. Je opravdu dobrý. Není to hrůza? No, řekněte sám. Je to jako bláto. A teď to umyjte vy tady a uvidíme, jestli ta vaše půlka bude tak čistá jako ta moje. Jde mi to. No, vidíte, jak vás to baví. A bude vás to bavit čím dál víc. Tohle se mi líbí. Probudila jste ve mně mistra Klína. Jsem z vás úplně unešená. Tohle bylo možná nejdéle, co byl Freddy bez přestávky ve svém bytě. Takže úkol Kim a Eggy se chýlí ke konci a Freddy může zase na pár hodin ven. Teď vám dáme chvíli pauzu, můžete si odbruslit. Dobře se bavte. Jak velkou hromadu hnusu dámy odstranili z Freddyho bytečku? A jak Freddy projeví své nadšení nad svým úhledným útočištěm? Výstředního Freddyho navštívili muzy čistoty a pořádku se svou veselou partou. Freddy teď zjistí, jak mu vycizelovali jeho bohemský byt. Freddy, věřil byste, co jsme z vašeho bytu vysmejčili? Kbelík přetéká špínou, kontejner plný krámů, podívejte se na to. Neuvěřitelný, co? To jsem celý já. Měl byste se stydět. Z vašich koberců jsme vydrbali 42 galonů téhle hnusné špíny. Jen si do toho sáhněte. A teď si čichněte. Fuj. Teď poslouchejte, ukážeme vám rozkošný byteček. To se budete divit. Přední pokoj byl tak plný bince, že se do něj nevešlo Freddyho malování, muzicírování a nakonec ani Freddy sám. Teď je z něj apartní, aseptický, aerodynamický ateliér. Jen otevřete. Já si musím sednout, to je bomba. Jsem šokovaný. Tohle je splněný sen. Už to tu nevypadá jako v garáži. Všechen svinčík je pryč. Žádný brouci. Kuchyň přetékala 100 let nemytým nádobím a zašlou špínou. Teď může Freddy stylově stolovat. Otevřete? To je paráda. Žádný brouci, žádný myší bobky. Inspirovali jste mě. Budu tu udržovat pořádek. Toaleta vypadala spíš jako prasečí chlívek. Teď je čistá a rozzářená.
Dřív Freddy spával s brouky a bacily. Ale teď si může hovět v náruči přepichu. Otevřete! To je krása. Prach a špína jsou pryč. Už to tu není šmucik. Ta místnost prokoukla. Teď tu máte hnízdečko lásky. Je to paráda. Vyzkoušejte si to, dovádivej kluk. Freddy, užívejte si to a udržujte pořádek. Budu, děkuji vám, zlatíčka. Udržujte čistotu. Naschledanou. Je tu čisto, čisto, čisto. Udržel náš nonkonformista po dvou týdnech byt uklizený? Jestli tím myslíte plný různých krámů, tak ano. Problém je pořád v tom, že nesnáším uklízení, takže to je věčný boj. Je to těžký. Aspoň koupelna je celkem udržovaná, až na ty spodky pověšené na dveřích. A někdo dokonce umyl nádobí. Dřes už zase přetejkal, ale zastavili se tu rodiče a popravdě řečeno, teď to tu vypadá mnohem, mnohem líp. Tak to je. Pojďme tedy považovat ty krabice v ložnici za umělecký exponát. Jinak se zdá, že Freddy mu to tu celkem vyhovuje. Líbí se mi tu a vyvolává to ve mně pocit klidu. Po epizodě s Freddym Kim a Eggie nasávají zdejší atmosféru. Myslím, že bychom si měli přivést nějaký suvenýr. Máš pravdu? Ale nevím co. Však my něco najdeme. Au, to bolí. To jsem nečekala. Prosím tě, nevyváděj. Když to dělali mě, ani jsem to necítila. Bude to nádherná památka. Když jsem chtěla suvenýr, nemyslela jsem tím památku na dosmrti. Jsi věčně nespokojená. Jak dlouho to ještě bude trvat? Už to skoro je. Nic nevydržíš, Eggie, já ani nepípla. Tak a je to, hotovo. Výborně. Zaplať pán Bůh. Super. Smrt špíně. Stálo to za to. Ale já jsem žádnou bolest necítila, fakt že ne. Děkuju. Až to budete chtít odstranit, smíte to lihem. Děkuju. Ty to máš odstranitelný. Tahle lítka si přece nenechám pokérovat. Já to mám trvalý. No jo, co naděláš? České znění připravili Gizela Kubrichtová, Daniela Bartáková, Zuzana Skalická, Petra Tišnovská, Jiří Valšuba, Petr Gelnár, Tomáš Říha, Lea Suchánková a Jana Stejskalová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.